se nedostali. Teďka zrovna čekáme na lodi do Pongsálí. Ale další týpek. Máme tady dalšího kámoše, zrovna jsme přeplatili, aby jsme vůbec tam mohli jet, protože nás bylo pouze 6. A teďka už nás je 7, ale my jsme stejně zaplatili 2 kila extra. Ale vlastně to tak nevadí. Máme tady kámoše. Lucy. She's making video. No. A tady zase tahle jezdí ty lodičky. Tamhle jsou Europe vzadu. A takže čekáme, no. Efičko, jo, dostali jsme, já na to seru, na to všechno, už tak nějak serem. Dostali jsme první durch. A Efička nám něco k tomu řekne. Ne, já vám to nic neřeknu. Si to nechávám pro sebe úspěšně. Zatím. Evi, co bys nám k tomu řekla zatím? Jsem dostala sváču od svýho vyvoleného. Jak se jmenuje? Tak to nebudu tady ještě říkat. Tak můžeš to nějak tak vyhláskovat. A M. Jo, to se píše takhle, jo? No. A Efička má taky svůj lásku, a to je kdo Efi? Já už mám 2, já mám Čecha Boba a krásnýho Korejce. Hele, už jde? Ne, to není náš. Pěknýho, ale. A ten je tam vzadu a ten vidět není. Tady stalo odjíždí na jich, my jsme se rozhodli jít do Pongsálí, zatím to je trip docela. Moc nám to nevychází. A doufáme, že se tam teda dostaneme. Jestli to bude stát za hovno, tak Efička platí drink. Jo, klidně. Prostě si někdo může dát můj. A jinak teda byli jsme v hostelu, nebo v guesthouseu. Jsme měli včera společně večeři. Hele, a tamhle. Čau! Čau! Finally! A tam je náš driver a doufáme, že pojedeme. Má svačinu, tak snad jo, no tak jsme. Jsi koupil pivo za ty prachy. A jako docela se nám smál, když jsme je přeplatili, no. Tak snad. What? One person there? Can we go like one to do? Price. Oh, one person, please. Price, please. Aha. A jedem. Come on. Let's go! Pongsálí. Yeah, I know. People now want more in the buy it. We bought it. A maní, že jsi šli koupit jídlo. A taky bychom se rádi najedli, no. Já už tam sním dlouho. Můj sen je Imodium. A muselo to někdy přijít, no. Budem krásný. A já? Okay. My name is this as well as. Hey, my name is. My name is. What is your name? What's your name? What is your name? I am Eva, Lucy. Lucy, and you? You? What's your name? What do they? What do that? What do they? Hey, my name is Lucy. Lucy. Eva. Eva is Eva. You? C. You? What do? What's your What do? Votu? Votu? Lucy Votu. C. And you? Chak? Chat? Chan. Skrneš to. Je to krásný výlet, který vychází přesně podle plánu a ještě ušetříme. Tak já jsem naštěstí sebou vzala ženu a život. Pick-up měl jet v jednu, bohužel už je asi 2. Sedíme tady 1,5 hodiny a je to v pohodě. Co tam dojedem, no?
Takže pořád jsme na tripu do Pongsálí. A ahoj. A teďka nás teda dali na to. Po hodince nás narvali na toho, na pick-upa. A teďka bychom si měli dostat na nějakou loď. A doufám, že pojede. Já to si vyhrnu nohavice. Ne, odkla. Mil chào tiếng ố. Ăn ôi có khi đã bút luật đi. Co je čeká, tak se na to napojím. Teda tašku. A když se ptala už na ty problémy s autem. Jak to vidíš? Có sudah. Lihat. Ale je větší atrakce než jsme my. Děcka kouká jenom na ně. Jo. Co si o tom všem myslíš? To si myslíš o naší cestě do... Příště, až budu cvičit jogu, tak bude mým vzorem. A co si myslíš o naší cestě do Pongsálí? Já myslím, že zatím jako je to jeden z highlightů výletu. To je co? Ještě mi na konci zpívat jako jiná. A cigaretku. Do čtvrčkovanýho, předtím byla do kroužkovýho. Ten kdoušek je takový roztomilej taky. Je to atrakce. A do papíru normálního. Místní děti se bojí, nebo nevíme. Tady borec stále balí. Někdo hraje lodě, někdo si do toho balí cigára. Ale u mě teda, u mě. Já tady mám za hlavu jedno dítě v díře. No nejde ty to moc. Okej, radši se soustředit na to. To yang dia pun dah. Sudah lagi. Efekt, kde jsme? To nevím, abych pravdu řekla. Dělej Ježíši. Hatksa. Hatksa. Je to tady moc pěkný. Máme útulný pokojníček. Jdi na to, Pohodlnou koupelnu. vlastně jdi natočit tu koupelnu. Skoro vlastně ve sprše. Jdi natočit prosím tu koupelnu. Koupelna je normální, když nebude vidět, že to, že... Je dobrá náhodou. A hlavně tu fosforeskující sprchu. Tak, a teď vás holky. A ležíme na madračce, která ještě není vybalená. A to už jsme prošli celý pokoj, jo? Tady už je to ven. Nekup to za 50 jí půl. Tak já bych tomu ráda něco řekla. Už asi 2 dny nebo 3 dny jezdíme do Pongsálí. A jo. Fakt, to je hrozně dlouho. Ne, je to asi od včerejška od rána. Takže nějakých pár hodin to bude. A dneska Měli jsme si, musíš podotknout, že jsme měli šanci z DNPN vzít přímý autobus do Pongsálí, ale vytrvali jsme. A místo toho už cestujeme 2 dny.
trošku dražší, ale těch pár Ty zážitky, jako. Ty to ne. Třeba když by jako z lesa se srnou. Tarzan. No, to mám fotky samozřejmě přileženy k tomu videu. S tím, že zítra už doufáme, že se v 10 hodin vysereme tady z toho městečka a dorazíme do Pongsály, kde mají být nějaké krásné čajové plantáže. Pokud tam nebudou, Tak se jdeme zabít. tak se je opravdu uškrtit, ty vole. Tady to je fakt top. Ta řeka byla pěkná. Vina bleje, vina měla úpal. Ta řeka byla pěkná. Jo, řeka byla, pěkně jako se do ní jeli jsme vylilo. údolím Já to furt ještě a viděli nelituju. jsme vlastně vesničky z obyvatel. Takže je další nový den, přežili jsme noc u báby. A teď nám Evička vysvětlí, kde vlastně jsme a co jsme všechno zvládli zatím. Já vůbec nevím, kde vlastně jsme. Co to je za prdel tady? Tady vůbec nic není. Autobus tady stojí asi třeba 30 let. Funguje Pepsi na stejně jako kola. Jo. Jo, Chceme jednu půl litrovku. jo. A Sabajdi. prostě přijeli jsme sem po lodi. Po řece proti proudu, tady po té řece. Efička nejedla celý den nic, ani nepila. Já, abych byla kolegiální, jak jsem taky nepila, pak jsem z toho měla úpal, pak jsem se na lodi poblila. A pak jsme dorazili sem, tady nám řekli, že nejede už nic, z toho posraného Pongsáli. A tak nám přišla taková babka, tam babka. A prostě, že má tady guest house, že tam prostě máme u ní přespat. Chtěla nám narvat 3 pokoje, jo. A my jsme řekli, ne, že půjdeme na jednu postel, všechny 3, že nemáme víc peněz. My jsme se vyspali, prostě smrdí tam odpad, ráno nám vypla proud. A teďka tady sedíme a po hladovění a chceme si dát polivku. A nikdo v koupelně. A paní tamhle, která to má jako obsluhovat, tak tamhle pere prádlo, no tak. A tady natočím, jako vlastně, jak oni to tady mají. Tady má zásobárnu na vodu, tady má nějaký klíčky, tady to je jako docela jako krám. Tamhle je kuchyně, což je jako vlastně docela zvláštní. Je zajímavý. No a tady vlastně, tady z toho vaří tu polívku, kterou nám přijde narvat k té snídani. No a to je ta prdel. To je ta prdel, kde vlastně teďka jsme. Takže tady jako všude přítomný motorky. Tady prostě tady ten bus, že jo. V dnech putování jsme dorazili na čajové plantáže do Pongsály. Vypadá to asi takto. Nacházíme se v 1600 metrech nad mořem. A Evi, co si o tom myslíš? Já konečně jsem našla svůj čaj. Vůbec nechápu, jak se to může vzniknout to, co pijem, protože jsou obyčejní věci, vůbec to nevoní. Ale trhám a mám, takže já jsem spokojená. Ještě jdeme na vat, je to dobrý. Efi, a co ty? To je opravdu čaj. Jo, tohle to fakt už je čaj. To říkám. Tady je díra, ty vole, pode mnou. Tak co, hele, holky? Autobusáček pěkně. Busík. Je pěkně díry všude. Tady. Kde máš tady, jaký prkno? Jo, to podpírám prkno. Pěkný. Dobrý. Já tam na autobus dlouho, nikam nejel taky na co? Ty vole, tam ty normální hodiny vepředu.